Ahoj termaři. Posledním dějem ve vlhkém vzduchu, který budeme probírat, je vlhčení. Ukážeme si, jak počítat vlhčení vzduchu vodou nebo parou. Jdeme na to. Vlhčení vzduchu, ať už parou nebo vodou, je proces, kdy zvyšujeme hmotnostní podíl té vody ve vzduchu. To tedy znamená, že nezvyšujeme primárně její relativní vlhkost, ta se dá zvyšit tím, že ten vzduch ochladíme, ale my tam zvyšujeme tu vlhkost absolutní, tedy množství té vody, které je prostě vázáno na kilo suchého vzduchu. Prakticky se to může dít tak, že ať už vodu nebo páru sprejujeme do proudu vzduchu nebo ten proud vzduch třeba ženeme přes nějakou rozvířenou vodní hladinu. Každopádně ten vzduch ty jemné kapičky, ať už páry nebo vody, do sebe absorbuje a tam ta voda končí jako vzdušná vlhkost. Dneska výjimečně nezačneme grafickým postupem, ale tím početním. To, co potřebujeme mít za vstupní informace, jsou vlastně parametry toho vzduchu. Takže dejme tomu 350 kg vzduchu má teplotu 20 stupňů a relativní vlhkost třeba 20%. Jo? Nějaký hodně suchý vzduch a my ho chceme zvlhčit. No a teďka je otázka čím. Můžu ho vlčit třeba parou a té páry můžeme mít třeba 10 kg. A nutně potřebujeme znát parametry té páry. Takže třeba 1 MPa a 300 stupňů. Nebo můžeme vlhčit vodou. Voda a vzduch mají stejná počáteční písmena, takže už se tu dostávám trochu do konfliktu indexu. Každopádně ten vzduch budu mít jako V a vodu jako VO. Protože voda není plyn, tak tam nepotřebuju mít dva údaje. Tam mi stačí pouze teplota. Když tohle to budu řešit čistě početně, tak budu používat velmi podobné rovnice, které jsme používali u mísení vzduchu. Tam ty rovnice byly dvojího typu. Ta první byla de facto hmotnostní bilance, a v této formě, jednak, já tady vím, že ta hmotnost suchého vzduchu před a po vlhčení je stejná, protože já tam žádný další proud vzduchu nedodávám, pouze dodávám vodu v nějaké podobě. Druhá bilance, která je pro vypočet mnohem podstatnější, je bilance pro vodu. A tohleto rovnici bych rád řekl, že ta voda, která byla ve vzduchu před tím vlhčením, plus voda, kterou dodám, se rovná veškeré té vlhkosti, která bude v tom vzduchu po smíšení. Což se dá zapsat jako hmotnost suchého vzduchu krát ta měrná vlhkost na začátku. Tady tento člen mi vlastně říká, jaká je hmotnost těch pár ve vzduchu před vlhčením. No, potom plus hmotnost přidané, a teď už je jedno, jestli vody nebo páry, No a veškerá ta vlhkost se absorbuje do toho vzduchu a už bude pouze ve formě vzdušné vlhkosti. U těch suchých vzduchů indexy nepíšu, protože hmotnost toho suchého vzduchu, jak už říká tato rovnice, se během toho vlhčení nemění. Jo? Takže není třeba je nějak rozlišovat. Druhá rovnice, o kterou se budeme muset opřít, je entalpická bilance. Tam vycházíme vlastně z toho, že první zákon termodynamiky ve své druhé formě mi říká víceméně toto. No a protože já mám dvě masy nějaké hmoty, které víceméně smíchávám, a já tam nedodávám žádné teplo, a protože tam není žádný stroj, který by bral nebo dodával technickou práci, tak z toho vidím, že změna entalpie celé té soustavy, je nula. Jinými slovy, entalpie před smíšením rovná se entalpii po smíšení. A to, co jsem teď řekl, zapíšeme do rovnice. Jak určím entalpii těch dvou složek, páry po případě vody a vzduchu, před vlhčením? No tak vzduch má nějakou svou entalpii a to zjistím tak, že si buď z vypočtu nebo z grafu zjistím jeho entalpii a vynásobím ji hmotností suchého vzduchu. Potom další entalpí, která je přinášena do toho systému, sebou nese to vlhčící médium, ať už pára nebo voda. Já to tady napíšu pro obě dvě situace, tedy hmotnost vody krát entalpie vody, nebo tady do závorky hmotnost páry krát entalpie páry. Po vlhčení veškeré to vlhčící médium pohltí vzduch, takže už tady mám pouze vzduch a o nějaké neznámé entalpy. Chvilku bych se ještě zastavil u určování entalpí těch vlhčících médií. Když máme páru, tak entalpii tady zadanou nemám, ale já si vlezu do HS diagramu a tam bych se našel entalpii pro páru tlaku megapascal a 300 stupňů Celsia. Pro vodu, tam už to bude bez diagramu, tam se měrná entalpie vody dá určit jako měrná tepelná kapacita krát teplota, což se taky dá zapsat jako 4,180 krát teplota. Jo, v tu chvíli se dostáváme na to staré známé MCT. Ten praktický postup při tom vypočtu by byl takový, že bychom začali tou hmotnostní bilancí. Já bych vlastně v této rovnici viděl všechno, krom té vlhkosti povlhčení. Jsem totiž schopný si určit tu měrnou vlhkost na začátku, hmotnost suchého vzduchu, hmotnost páry nebo vody, tu mám v zadání, no a ta měrná vlhkost už vyjde vypočtem. Potom půjdu do entalpické rovnice a tam jsem opět schopný ať už z vzorce nebo z HX diagramu určit entalpii toho vzduchu na začátku, jeho hmotnost znám, ty parametry vlhčícího média taky, No, a dopočítám si entalpii vzduchu po vlhčení. V tu chvíli už o tom vzduchu po vlhčení mám dvě informace: mám entalpii a měrnou vlhkost. Tím pádem si můžu dopočítat všechno ostatní, co potřebuju, relativní vlhkost nebo teplotu. Teďka pojďme na ten grafický přístup. U té grafické metody potřebuju začít tím, že si do grafu zakreslím původní stav toho vzduchu. Takže 20C a relativní vlhkost 20%. Což 20% je tady a těch 20 stupňů to protne zhruba zde. Při dalším postupu už se ale bez té početní části, obzvlášť bez té hmotnostní bilance provodu, už neobejdu. Já jsem tady možná trochu nadstřelil to množství té vody nebo páry, o to bychom se na ten graf nevešli, tak dejme tomu, že to vlhčíme kilem vody nebo páry. Kdybych provedl tady tento vypočet, tak mi vyjde, že po smíšení, respektive po vlhčení, ten vzduch bude mít vlhkost něco lehce málo přes 6 gramů na kilo suchého vzduchu. Takže vymístě, že ten vzduch po vlhčení se bude nacházet zhruba na této lajně, protože taková vlhkost vyšla z toho vypočtu. Dále už budu muset postupovat pro vodu a páru zvlášť. Každá sice je jedno kilo, ale každá z nich má trošku jiné parametry. Kdybych si vlezl do HS diagramu vodní páry, tak tam zjistím, že entalpie páry o 300 stupních A MPa je zhruba 3050 kJ na kilo té páry. No a pro případy vlhčení parou, po případě vodou, v tom HX diagramu se zde nachází ta soustava těch červených čar, které všech nemíří do jednoho bodu. V různých grafech se tenhle ten bod nachází jinde. Třeba útečkový diagram ho má někde kolem 20 stupňů, zhruba tady. Je celkem jedno, kde se ten bod nachází, ten graf konkrétní je pro něj napočítaný. Já ale potřebuju si uvědomit, že ty hodnoty, když se podívám ještě tady, odpovídají entalpii toho vlhčícího média. Takže já bych si našel 3050, kJ na kilo, no, zhruba někde zde, spojím s tím středem, no a poté bych vedl rovnoběžku, která vede tím stavem vzduchu před vlhčením. takže zhruba takto. No a tam, kde se mi tahle ta červená a fialová čára protínají, tak tam bude stav vzduchu po vlhčení páry o těch parametrech nahoře těch 300 stupňů a 1 MPa. Relativní vlhkost zhruba nějakých 38%, teplota zhruba 21 stupňů. Pokud by se jednalo o vodu, tak tam ten postup je podobný. Já si potřebuju najít entalpii vlhčícího média, což je voda. Ta voda má 30 stupňů, takže vemu si ten vztah, který jsem naznačil zde. Takže měrná entalpie je 4,180 x teplota ve stupních Celzia. Vyjde mi zhruba 126 kJ na kilo. Na no a tu entalpii bych se teďka potřeboval najít někde na tom červeném měřítku. Což nebude úplně jednoduché, ale spíš blíž nule než tisíci, takže jdeme tomu někde tady. Zase spojím s tím středem a povedu rovnoběžku, která vede skrz ten bod, který reprezentuje stav vzduchu před vlhčením. Můžu si všimnout, že ta čára je téměř rovnoběžná se směrem entalpí. To víceméně znamená, že ta voda je tak studená, že tu entalpii vzduchu o moc zvednout nedokáže. Každopádně vedl jsem rovnoběžku a tam, kde mi protne tu čáru, která mi symbolizuje vypočítanou hodnotu měrné vlhkosti, tak v tomto stavu se bude nacházet vzduch po vlhčení vodou. Takže tady máme tu relativní vlhkost řádově vyšší, nějakých 70% a teplota nějakých 11 stupňů. Tímto videem jsme tedy zakončili téma vlhkého vzduchu. Já vám děkuji za pozornost a těším se na v dalších videích online Díky za shlédnutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu, nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, míchání vzdušní, vlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a pár. Měj se!